den, já asi všichni znáte, jsem Tlota Matěžičová. Já jsem ta, která vás oslovovala, volala s vámi, napsali jsme si. A to téma, které jsem si připravila, jsem nazvala hledání stability. Budeme se bavit, jiným slovem by se dalo říct, že budeme mluvit o fundraisingu, ale to je ve srovnání s tím krásným folklorem, tak nepoetické. Včera mi jedna kamarádka řekla, že prostě s tím, o čem je ta celá naše konference, tak fundraising je prý poetický, asi jako zvuk cirkulárky. Tak to já fakt nevím, ale vím, že fundraising vás musí taky také bavit, abyste v tom byli úspěšní. A právě, aby jsme dokázali ten folklor posunovat dál, to dědictví, které máme po těch našich předcích, tak vlastně ty naše organizace, které to dělají, tak musí být stabilní. A zase dojdeme k tomu, co říkal kolega Burian, prostě ty peníze jsou tam také velmi důležité. Takže budeme se bavit o tom, jak být stabilní, v tomto případě asi folklorní organizací, aby jsme všechny ty zvyky, které jsme právě tady zdědili, aby jsme to dokázali realizovat, aby jsme neměli problémy, i když dobře víme, že právě v tom je ta obrovská hodnota tady tohoto našeho území, že ty kroje si tady kupujeme za vlastní peníze. A myslím, že říkáme, že ty kroje a vlastně hodí ta hlavní folklorní událost, tak ty my dokážeme zorganizovat skoro vždycky. Nicméně spousta jiných folklorních akcí už je finančně náročnější a tam vlastně ty finance potřebujeme a velmi často hledáme náročně. Takže potřebujeme na to zdroje. Na podporu toho folkloru, to dobře víte, že dostáváte finanční podporu u měst a obcí. Opravdu myslím si, že tady snad ty obce a města můžeme pochválit a ocenit, že tomu se jako věnují hodně. Pak jsou to vlastně peníze z kraje, z ministerstva kultury a samozřejmě také z Evropské unie. Nicméně, a pak další zdroje, které jsou, které využíváme, a to také dobře víte, jsou privátní peníze. To jsou peníze od firem, anebo od individuálních dárců. Jedno i druhé má své výhody, ty veřejné peníze nám někdy připadají jednodušší, jakože stačí jenom vyplnit ty žádosti, a když máme dobré vztahy s radnicí nebo s krajem, tak býváme úspěšní. Nicméně někdy se může stát, a slabina na těch veřejných peněz je, že zrovna na té radnici může být zvolený starosta nebo vedení, které tomu folkloru naklonění není, a vlastně potom nastává problém. Takže vlastně veřejné peníze pro nás z toho našeho pohledu neznamenají tu úplně největší stabilitu. Daleko zajímavější, a nadace se tomu věnuje a zaměřuje na to vlastně to největší gro práce, zaměřujeme na hledání privátních financí a vlastně vytváření teda vztahu s těma jako privátníma dárcema. A právě proto vlastně, nebo ta stabilita, když mluvíme o stabilitě, o hledání té stability, jak zajistit to, aby ty naše aktivity pravidelné, ty zvyky nebyly ohroženy, tak právě tady ta stabilita spočívá v tom dalším slově, které je takové do folkloru brnčící, a je to vlastně diverzifikace zdrojů, což znamená, jako, aby jsme ty zdroje měli co nejpestřejší. Protože potom, když nám tam vypadne vlastně nějaká ta kostička,
tak jako pokud těch zdrojů máme opravdu pestrou paletu, tak nám tu aktivitu neohrozí. Může dál? Jeden významný, my mu říkáme až nadační guru, člověk, který dělal léta ředitel významné americké nadace komunitní v Silicon Valley, Peter Hero, říká, že neexistuje ani jeden člověk, který by nebyl dárcem. Pokud takový existuje, tak je tomu právě proto, že zatím nikdy nebyl požádán nebo mu nikdo nepoděkoval. Když jsem přemýšlela o tom, co vám tady řeknu o tom fundraisingu, o tom hledání zdrojů, tak vlastně jsem si uvědomila, že já sice na jedné straně taky hledám peníze, jo, prostě je to asi nejvýraznější náplň mé práce, ale na druhé straně tím, že se nám vlastně podařilo založit nadaci a peníze i rozdáváme, tak já už jsem se dneska ocitla i v té situaci dárce a to si myslím, že je hrozně zajímavé. A tady bych vám vlastně chtěla říct to, co považuji za strašně důležité a co si myslím, že je i problémem, proč se nám obecně někdy nedaří ty dárce mít. Jako docela pozoruju po té, co proběhne oznámení, proběhne v nadaci grantové kolo, že jsme rozdělili nějaké peníze a oznámíme to těm organizacím, tak jak často nebo kolik jich úplně ani takové zapomene nebo nepoděkuje. Jednoduše řečeno, řekne, jako přijme ty peníze jako samozřejmost, jo, opravdu spíš prostě už jsme zažili i že někdo jako to nechápal, že měl pocit, že třeba na to může mít nějaký nárok, chtěl nějaké vysvětlení, tak to si nemyslím, že je úplně dobré jako takové chování pro další nějaké budování toho